Karlín tak je poměrně specifické území na východním okraji vlastně středověkého jádra Prahy. Jedná se o předměstí, které je poměrně dobře definováno přírodními podmínkami. Jedná se vlastně o říční inundaci řeky Otavy, omezené z jihu vlastně masivem kopce Žižkova a ze západní strany vlastně tím středověkým jádrem Prahy. Původně se jednalo vlastně o středověké předměstí, které poměrně často, díky tomu, že to je zároveň vlastně průchozí koridor směrem na východ, vedla tudy císařská silnice, tak podléhalo různým válečným událostem, jelikož vlastně bylo na přímém předpolí středověkého opevnění a zároveň se sem zde byly vlastně už ve středověku vymisťovány nejrůznější provozy, které ať už z hygienických nebo z jiných důvodů, tak v tom jádru města tak způsobovaly teda různé nepohodlí, právě typu papírny a provozy závislé na vodě, kořidelné provozy a tak dále. Ten Karlín až vlastně do přelomu 18. a 19. století tak byl zároveň jakousi zahradou i odpočinkovým místem pro Pražany a zároveň se jednalo vlastně o produkční území na zeleninu. Takovým významným objektem, který se pak nacházel na té východní straně, tak byl barokní špitál pro vojenské invalidy s rozsáhlým pohřebištěm. Změna nastává po založení Karlína jako města v roku 1817, kdy vlastně on prochází to území rozparcelováním na poměrně pravidelnou síť a velice rychle a masivně zde dochází k výstavbě dvou třípatrových činžovních domů, které mají takovou ucelenou vlastně blokovou zástavbu severních východ západ. Zároveň se stabilizuje ta uliční síť. Ale přichází pak polovina 19. století a naopak tento slibně se rozvíjející pražský region tak začíná být zastavován masivně industriálními provozy, zejména anglických podnikatelů ve spojení teda samozřejmě s českými nebo s rakousko-uherskými podnikateli. A začínají zde vznikat poměrně rozsáhlé tovární komplexy, jako třeba základ budoucí fabriky ČKD Daněk, původně Breitfeld Evans a Breitfeld Daněk. A tyto fabriky tak postupně do sebe jednak zastavují doposud nezastavěná území a zároveň do sebe pohlcují často právě ty činžovní domy, které zde v té době již stojí. Zároveň byla to čtvrť poměrně malebná s vlastním obchodním přístavem, vedla tu i železnice, Negrelliho viadukt jako významná dopravní stavba, byly zde vojenské kasárny a právě ta invalidovna v té východní části. A kromě několika starších archeologických výzkumů, tak ten Karlín až vlastně do revoluce archeologické evidenci spíše unikal. Vzhledem k tomu, že to je zátopové pásmo, tak tam hlavně těch starších archeologických situací ani moc, nejenom, že nebylo nalezeno, ani jich tam tolik není. Já se budu věnovat teda pouze archeologickým výzkumům, které se týkaly předmětu našeho bádání, to znamená těch industriálních památek zhruba někdy od 80. 90. let 18. století až teda do počátku století 20. Jedná se vlastně o čtyři stavby. To je to důležité, co jsem neřekl na začátku. Ta čtvrť vlastně prochází v současné době masivní přestavbou, kdy zase ty tovární komplexy tak jsou demolovány a vznikají zde rozsáhlé komplexy administrativních budov, které více či méně se snaží do sebe inkorporovat pozůstatky té průmyslové zástavby, ale ty výsledky někdy vypadají až jako velmi, velmi komicky. Všechny vlastně tyhle ty projekty, které zde jsou jmenované a budou zde ukázané, tak se jedná buď to administrativní budovy nebo výstavbu nových budovních domů. Mluvil jsem o továrně Breitfeld Daněk, to je archeologický výzkum Korza 2, sídla společnosti Skanska této části, což byla naše první rozsáhlejší zkušenost s takovýmto výzkumem.
Bohužel jsme se dostali v té fázi, k tomu výzkumu v té fázi, kdy docházelo už k masivní likvidaci v podstatě nejenom planírek, které jsou pro Karlín velmi, velmi charakteristické z průběhu výstavby těch továren a masivního množství přestaveb těch továren, ale prostě docházelo už v té době k odtěžování, takže ten výzkum vlastně zachytil jenom ty nejnižší úrovně staveb, které se zde nacházely. Toto je vlastně digitalizovaný plán celé plochy archeologického výzkumu. Když se nepletu, tak se jedná o plochu přibližně 0,8 hektaru, která zachycuje vlastně jádro továrny Breitfeld-Daniex s výrobou prostory, vlastně, které sloužily bílé kotlárny, sloužily vlastně na výrobu kotlů do parním strojům a do lokomotiv. Ukázka vlastně z plochy z průběhu archeologického výzkumu. Typické objekty, které se zde nacházejí, tak jsou vlastně různé topeniště, jsou to různé produktovody, zejména kouřovody, vedení rozvody tepla. Jsou to komíny a jsou to studny. Ty studny právě pocházejí, předcházejí vlastně tomu Karlín, vysazení toho města Karlína a souvisejí právě s tou zemědělskou činností v rámci toho, co Karlínu předcházelo. To jsou jenom ukázky vlastně těch situací, jenom aby bylo typově vidět, o co se jedná, jakým způsobem jako to zachování, v jakém stavu zachování jsme vlastně byli schopni tohleto dokumentovat. Ten Karlín, díky tomu, že se jedná o zátopové pásmo, tak vlastně spodní úroveň archeologických terénů tak tvoří fluviální sedimenty Vltavy, které zde dosahují mocnost až někde kolem 11 metrů, třeba někde kolem 8 metrů, a povodňové hlíny k holocéní, které vlastně na ty geologické situace vlastně sedají. Je nejstarší archeologické objekty, které se na těch stavbách nacházejí, tak většinou bývají takové jako pozdně barokní jámy, které souvisejí hlavně právě s tou zemědělskou produkcí, stejně tak s tím souvisejí právě ty studny. No a potom dochází vlastně na celém území Karlína ke snaze prostě plošně zvyšovat ten terén, kdy se i z centra Prahy tam dovážejí archeologické situace s množstvím redeponovaných nálezů. A to jak středověkých, novověkých, a dochází k postupnému zdvihání toho terénu v tom zátopovém pásmu řádově až někde o 2 metry. Většinou to bývá někde řádově kolem 1 metru a to maximum bývá kolem 2 metrů. Postupně pak ty archeologické situace tak teda se zvyšují v souvislosti s tím, jak právě dochází k přestavbám těch továren. Lokálně se taky daří zachytit právě ty suterénní prostory těch činžovních domů vlastně z počátku 19. století. A to je ukázka studny přestavěné vlastně na komín. Jsme se tady v několika případech se nám podařilo dostat vlastně až na dno těch studen, kdy bohužel obsahují poměrně malé množství archeologických nálezů, ale bývají založeny právě na takovýchto dřevěných věncích. Druhá stavba Karlínské dvory, výstavba rezidenčních bytových domů. Tam vlastně se podařilo zachytit to je průřez celým domovním bokem, kdy máme dva činžové domy zachycené na obou stranách vlastně té zástavby toho domovního bloku. Zachytáváme zase ty studny právě z přelomu 18. a 19. století a dostáváme se k nějakým počátkům vlastně té předtovární produkce v Karlíně, někde z první desetiletí, 20. 19. století, kdy ještě před výstavbou těch činžovních domů, tak se zde nacházela nějaká výroba, se kterou souvisejí tyto pece. Jenom na těchto pozemcích tak jich máme zachyceno 11, jedná se o takové pece v zásadě trichtýřovitého tvaru. Občas před pecní jámou mívají různé velikosti.
ta konstrukce cihel, jak je zachycená, tady je spíše výjimečná, jinak většinou bývají jenom prostě vykopány do hlíny. Ten účel tak není zatím úplně zřejmý. Zajímavé nicméně je, že v souvislosti s výskytem těch pecí, tak právě potom v planírkách těch domů, které následují po této etapě fungování tohoto území, tak se vyskytují takové specifické keramické nádoby, jedná se o poměrně velké nádoby perforované, různé keramické válečky a tak, a potom třeba spečené talíře k sobě majolikové. Takže to dáváme zatím do souvislosti patrně buď to přímo s výrobou majoliky, která v Karlíně by měla v tomto období existovat, anebo minimálně s glazováním, teda glazováním těchto výrobků. Detaily se nám zatím nepodařilo ověřit nikde v písemných pramenech. Tohle je vlastně ukázka prostě typické situace, kdy vepředu jsou pozůstatky toho činžovního domu, drobná zástavba, většinou mladší, a potom teda pozůstatky vlastně teda té výroby. Topeniště rovně. Dalším výzkumem tak jsou Praga Studios a Palác Praga, to jsou vlastně dvě stavby, zase na území vlastně továrny Breitfeld Daně, které zahrnují bývalou slévárnu této fabriky a zároveň objekt bývalých autodílen postavený v roce 1925. Jedná se o poměrně pěknou ukázku funkcionalistické zcela jako utilitární architektury, která nicméně dneska už existuje jenom štít, jinak nic. Tohle je vlastně západní část toho výzkumu Praga Studios, kde kromě vlastně zasypaných sklepů, které byly demolovány těsně před archeologickým výzkumem a byly stavebně historicky dokumentovány, tak my jsme se orientovali na ty části spíše podsklepené. Tohle je naopak ukázka z té východní části, kde máme pozůstatky právě té takzvané staré slévárny a potom teda toho objektu těch autodílen. Ten archeologický výzkum zde má jistá specifika v tom, že ty archeologické vrstvy často dosahují teda poměrně velkých možností, navíc mají charakter planíre, archeologické nálezy tam jsou z hustá přeneseny z jiných archeologických lokalit, takže jak k tomu přistupovat? My k tomu přistupujeme tím způsobem, že v podstatě používáme pro odkopání těchto vrstev bagr, nebo ideálně jako dvojici bagrů, kdy postupně ty vrstvy normálně archeologicky odstraňujeme od zhora směrem dolů. Tady třeba typická situace, zbytky té slévárny tak byly skryty pod metrovou vrstvou strusky, ze které jsou sice některé pěkné kovové artefakty, které pocházejí z té fabriky, nicméně asi by to prokopávat ručně prostě nemělo smysl. Pod tou struskou vlastně tak se dostáváme na úroveň planírky, která musela vzniknout někdy na počátku 19. století a obsahuje archeologické nálezy od zhruba pozdní středověk, renesance. No a pod tím už se v podstatě nachází fluviální sedimenty Vltavy, které pak už jsou jenom ověřovány sondami. Stejně tak ověřujeme vlastně ty stratigrafické vztahy v rámci potom těch staveb, kdy se ukazuje, že některé ty vrstvy tak vlastně vznikaly, některé ty vrstvy industriálního charakteru, když to pojmenuji takhle, to znamená vrstvy se struskou, s popílkem a podobně, vznikaly vlastně již před výstavbou třeba této slévárny, to znamená, museli se tam nějakým způsobem od někud dostávat. To jsou zase jenom drobné ukázky právě těch prostor, o kterých jsem mluvil, které byly podsklepeny. To je západní část slévárny, tohle je prostor dvora, zase s nálezem odpadního kanálku a jímky vlastně z počátku toho 19. století. A asi poslední ukázka teda typického karlínského řezu, zase s tou typickou sekvencí povodňových hlín na spodku a industriálních vrstev nahoře. Tady je ukázka vlastně dvou řezů ze dvou archeologických výzkumů. V
tím, že v jednom případě tak to byl řez vlastně stavební jámo, v druhém případě tak se odhalil po demolici sklepa teprve a jedná se vlastně o to též topeniště, které souvisí, které je postavené z šamotových cihel, pochází někdy z přelomu 19. a 20. století a souvisí vlastně právě s tím provozem té kotlárny, která se nacházela v centru toho továrního území. Vždycky u té industriální archeologie tak vzniká taková otázka, proč vlastně. Proč vlastně dělat záchranné archeologické výzkumy na těchto územích. Náš názor je takový, že v podstatě ten přínos těch archeologických pramenů a těch písemných pramenů je zcela rozdílný. V podstatě ideální by bylo, kdyby na počátku toho archeologického výzkumu existovala rozsáhlá archivní rešerše, která by tomu výzkumu předcházela, ale v podstatě vzhledem k nespracování těch archivních fondů, v stavu zpracování těch archivních fondů těch fabrik, tak se to v současné době nejeví vůbec reálné. A archivy třeba stavebních úřadů tak obsahují jen velmi drobný zlomek dokumentace těch staveb a jejich transformací, kterých prostě za těch 100 let existence té stavby bylo obrovské množství a většinou v těch písemných pramenech vůbec nejsou podchyceny. Ta archeologie tady představuje vlastně poslední šanci, jak dokumentovat vlastně ty konstrukce a ty terény, které vlastně budou při té reutilizaci toho území a ty administrativní a bytové projekty zničeny a definitivně zaniknou. Děkujeme za pozornost. Děkuji, myslím, že za příspěvek, který byl pěkný, ne po obsahové stránce, ale i po té metodické. Prostě to byl v plném smyslu industriál, čili jedna, dvě krátké otázky, komentáře, prosím, kolega Peška. Takže zase obligátní otázky, už tady včera vlastně probírali, ty zpracovanosti těch výzkumů, tady nebyl Milane, co vlastně jsme se tady jako vyložili, asi jsem chtěl zeptat, jak jste na tom se zpracování, jako větší akcí prostě z toho industriálu? Hele, docela dobře. No, ze všeho ještě ne, ale daří se to tak jako v průběhu těch 2-3 let maximálně odpracovat. Jo, jako není s tím nějaký problém. Ono jako by těch nálezů vlastně z toho není. Ono z toho nejsou prostě jako stovky beden nálezů. Takže co se týká toho materiálu, tak to není tak jako úplně. Já si myslím, že právě ta hmotná odpadová kultura průmyslového areálu se musí lišit od běžné hmotné kultury sídliště, který se dlouhodobě vyvíjí. Ne? Tam jde o to, jakým způsobem se k tomu v terénu přistupuje. Protože prostě z těch masivních prostě planírek, tak nemá smysl brát jako víc než vzorek. Jo, jak jsem říkal vlastně v tom referátu, tak spousta těch věcí nepochází vůbec z té lokality a my víme, že často jsou zjevně přivezeny prostě z centra Prahy, nemohli se tam jako jinak dostat. A co se týká potom těch nálezů, které přímo souvisí s těma fabrikama, tak jako tam prostě těch keramických, ty tradiční archeologické kultury zas až tak moc vlastně není. No, tak jako celkově kopeme. No, jinak jako z těch vrstev, které kopeme, tak vlastně bereme veškerý materiál. A jediný, co jsme asi kdy takhle vzorkovali, tak právě byly třeba ty tavící, no, ty pánové prostě na to glazování, vlastně si myslíme, že to jsou teda pánové glazování, kterých prostě v těch planírkách těch domů, tak prostě jsou v tuny. Dobře, děkuju.